1, 2, 1, 2, 3. Lulu, belgický ovčák Fena, osvojení v 5 měsících. Smlouva o osvojení, psovod seržant Riley Rodriguez. Rychlá, klidná, poslušná. Ortopedické vyšetření, rozpoznána dysplazie kyčelního kloubu. Hlídkování, denní hodnocení, uspokojivé. Typ tréninku, interiéry budov, kamiony a návěsy. Cvičiště 75. pluku Rangers. Výsadkový kurz Rangers. Osvědčení o absolvování. Bagdád, Irák. I brush my shoes and I hum from the rearview mirror. Zpráva o nalezených. In a blind spot of regret. There was all these things. Luluiny oblíbené epizody chirurgů Miluju McDreamyho. Mise Rangera a psa. Krocení bestie, haha. Mise armádního rangera a jeho psa zachraňuje životy. Armádní ranger a jeho pes osvobodili 20 rukojmích. Vojenské vrtulníky připravené k odletu z válečné zóny. Nikdy jsem nebyl tvůj psovod, ty jsi byla můj. Lékařské hodnocení, úzkostlivá, citlivá na světlo, zranění hlavy, nervózní, popudlivá. Potvrzení o propuštění z aktivní služby. Už tě postřelili, ale tohle bylo horší, pocit viny mě pořád pronásleduje. Nebudu lhát, ale vím, že jsi tu noc udělala, co jsi udělala. Jsi víc než jen pes. SPI International uvádí Pes. Chcete sýr? Jasně. Salát, rajče. Dejte mi tam salát, rajče a taky tyhle papričky. Nech toho. Hotovo. Hele, jste sýty? Chtěl jsem papričky, ne okurky. Promiňte, pane. Moje chyba. Majonézu, hořčici. Majonézu a ještě sůl a pepř. Zdravím, Dorit. Tady Jackson Briggs. Jen kontroluju svůj status kvůli rotaci v Pakistánu. Chci si naplánovat cestu. Pane Briggsi, agentura nemůže poslat do válečné zóny vojáka, který utrpěl poranění mozku. Právě jsem absolvoval kompletní zdravotní prohlídku. Ano, ale potřebujeme, aby to potvrdil váš velící důstojník. Říkal jsem to náboráři asi 12krát, ale je těžký ho zastihnout. Ale už se to blíží. Tak ten proces rozeběhneme, ať si můžu zařídit cestu. Pane Briggsi, víte, že to nemůžeme. Jiný agentury mi buší na dveře. Takže nemůžu čekat další rok, jasný? My vás bez doporučení nemůžeme zaměstnat. Dobře. Dokdy ho musím mít? Uzávěrka je příští středu. Fajn. Ozvu se vám.
Halo. Brixy, tady Jones. Zdravím, kapitáne. Neruším? Ne, dobrý načasování. Volal jsem kvůli žádosti k diplomatický ochrance, doufal jsem, že mi pomůžete. Volám kvůli Rodriguezovi, včera v noci zemřel. Možná si už o tom slyšel. Ne, neslyšel. Mrzí mě to, Brixy. Rozloučení se koná v Petnových kasárnách. Kdy? Zítra večer. Fajn. Brixy? Jo. Dorazím. Seržant Rodriguez byl legenda. Nikdy se nevzdával. Zářil jasně a jeho odkaz bude žít dál. Ranger výsadkář v nebi. Ranger výsadkář v nebi. Výsadkáře poznáte podle bot. Podle bot. Slaví na vítězní. Hej, prasci, ty jeden z hlubiní. Zbýme Bohu slavu. Potřebuju, abys jim zavolal a řekl, že jsem dobrý. Jo, to je celý. Potřebuju prachy. Chci si tam něco vydělat, to je všechno. Je to hrozně mrzí. 200 tisíc ročně. Víc nechci. Myslíš, že je to dobrý nápad, Perry? Zavoláš jim? No, Cash bych měl tu moc. Ale jsem jen rockmistr. Takže, bohužel. Mám ho rád. Tak zavři klapačku. No, jasně. No, chlapci, podejte mi ještě pivo, prosím. Jo, díky. Tak se napijem. Hodně štěstí. Tabu! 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 Stavej, Kirnene, zvedej se. Ale ne. Štveš mě, jdeme. Hej. No tak. Tak pohoď. To zvládneme. Tak jo, Brixy, vyklop to. Co? Ty víš co? To vy mi nezvedáte telefon a neodpovídáte na textovky. Co si mám myslet? Měl bys číst mezi řádky. Kapitáne Jonesi, volal jsem kvůli sobě. Jsem drsňák, vždycky připravený vyrazit do akce. Pro 50 vojáků jste to už udělal. Ti ale neutrpěli poranění mozku, věříš si to Hele, s doktory? Hleďte, pane, tamhle Bear má půlku ruky. Kiernan, ten si sotva pamatuje svoje jméno. Zavři klapačku. Každý druhý na parkovišti měl otřes mozku a to vám... Zales. To vám nevadí. Ti to ale nemají v papírech. Zkontrolujte si e-mail. Zdravotní prohlídku mám čistou. Kolik za to zaplatil? O to nejde. Řekněte, pane, co chcete. Povězte mi, co chcete. Je mi líto. Dobře, dojeď. To jenom tak nestoupíte. Chcete, abych si... Klidně padnu na kolena. Klečím před vámi, pane. No tak. Vážně chcete jenom tak odjet. To můžete to rovnou vystáhnout bouchačku a odprásknout mě, když se nesmím vrátit do akce. Do toho, tak to skončete. Šťastnou cestu. To je rozkaz. Pane, kam jedete? Pane! Pane! Výsadek! Rotmistr Brixy drsňák, co? Zdravím, kapitáne. Myslel jsem si, že tě tu najdu. Dej se dohromady. A přijď za mnou na prapor. Znamená to, že jim zavoláte. Kapitáne, chlapi vás pomlouvali, ale já věděl, že máte zlatý srdce. Hájil jsem vás. Jo. Vojenská policie. Jak je kam? Zdravím. Díky. Je propadlá, pane. Ale no tak. Víš, kolikrát jsem se s ní už dostal dovnitř? Prosím.
Hele, vypadám, že patřím k ISISu. Vystupte z auta, pane. Chceš, abych vystoupil? Hele, jo, moc rád. Je z praporu Rangers. Prapor Rangers. Musíte ji vyhodit. Co říkal? Cože? Díky za tvou službu. Rázně se postavím nepřátelům své země! Porazím je na bitevním poli! Neboť jsem líp vycvičen! Budu bojovat ze všech sil! Slovo vzdát se Ranger nezdá! Hej, sebrali jste mi parkovací místo. Musel jsem jít pěšky až do jídel. Kam máte namířeno? Za 24 hodin přistanem v Sýrii. Právě nakládají C-17. Pane, fakt si toho moc vážím a nesklamu vás. Poslední 3 roky jsem tvrdě dřel, abych se dostal do formy. To rád slyším. Panelo, co jsem ti říkal o používání máminých činek? Chci se tvý mámě líbit. Jen jsem chtěl říct, už nevím, zapoj kvadricepsy. Pořídím ti, bratřička. Co chcete udělat? Chcete se ujistit, že mi zbyla nějaká mozková buňka? Jo, něco takovýho. Když řeknete skoč, zeptám se, jak vysoko. Dobrá. Není váš kancel tudy? To je. Máš Rileyho věci zbalený? Skoro, pane. Zvládáš to? Ne, jasně, je to, jak to je. Jo. Dejte válce šanci. Riley měl tuhej kořínek. Řekni to stromu, do kterého napálil. No tak, Jirne, ne, pohni. Co bude s jeho psem? Lulu, už jsem myslel, že se nezeptáš. Rodinný pohřeb je v neděli poblíž Nogales. Je čestný host. No, to je skvělý nápad. Doufám, že všechny nesežere. No, to bude záležet na tobě. Počkat, co? Připravený! Drž ho! Rileyho tělo jsme poslali včera v noci. Ráno volala jeho matka, že chce mít na pohřbu jeho psa. Chcete, abych letěl s tím zatraceným čoklem do Arizony? Ne, žádám tě, abys odvez Rangera do Arizony. Odmítá lítat. Proč neletí s váma? Nechce s nikým pracovat. Chvíli je dobrá, a pak pokouše 3 chlapy. Riley to potom výbuchu zkoušel, ale Rangers už to nedává. Vždy a všude. Riley si to měl promyslet, než napálil rychlostí zvuku do stromu. Ranger si smrt vždycky najde. Ujasníme si to. Udělám to, ale vy potom protlačíte moji žádost. Splň úkol a já tam zavolám. Nechci slyšet žádnou stížnost. Po pohřbu je zavést na základnu ve Vicens. O zbytek je postaráno. Vicens? Takže ji pak utratí. Nikdo není tak šílený, aby ji adoptoval. Nemáme z toho radost, ale prostě to tak je. Co kdybych ji nechal zmizet, vy jste zavolal a hotovo. Co vy na to, co? Ty nasadíš krk za prapor a já ho nasadím za tebe. Ber nebo nech bejt. Pane. Připravený převzít si ten chlupatej granát? O tom mi říkali. Tohle není stejný pes, se kterým si sloužil. Má snad všechna bojová traumata. Pořádně ji hlídej a neber ji mezi lidi. Je to jasný? Jasný. Kdyby se někdo ptal, vezeš ji na rehabilitaci. Mám ti dát na vodítko? Ne, nějak to zvládnu. Dobrá. Jak je, pse? Pamatuješ si mě? Jsem tvoje oblíbená hračka z roku 2015. Ne? Vyjedeme si spolu na malej výlet. 2400 kiláků. Se chovej tak, jako by se na nás tvůj páníček díval zhora. Teď ti připnu vodítko. Dobře? V klidu. Klídek. Klídek. Ty jsi to fakt vzdala, co? Čeho se všichni bojíte? Vždyť je úplně klidná. Přestaň! Dost! Kámo, zapomněl jsem ti říct a ti nesáš na uši. Vypadlo mi to. Vysadili jsme jí prozak, takže může být občas náladová. Na hubek může mít jen 2 hodiny v kuse, jinak se přehřívá. Nezapomeň dávat vodu. A jak už víš, nesahej jí na uši. Tady je její deníček. Šťastnou cestu. Měj se, Trente. Děkuju, pane. Věci v batohu seržanta Rodrigueze připadnou jeho rodině. Chtějí na pohřeb jeho uniform. Vojenský deníček zůstane sluha. Kdyby něco, jsou tam informace. Nebudeme tam dlouho. Čau. Rangers jdou v čele. Vždy a všude.
Hodně štěstí. Mějte se, hoši. Brix má konečně holku. Udržujte Oregon divný. Try much harder, get back to water, gonna get back harder, get back to water. Tady zase Jackson Briggs. Jen jsem vám chtěl říct, že do zemí jejichž názvy končí na stán, létám jenom business třídou. Stále nemáme vaše doporučení. Kvůli tomu vám volám. Hned v pondělí ráno vám zavolá kapitán Luke Jones z druhého praporu Rangers. Pokud se nám do středy ozve, uvědomím příslušného důstojníka, že vás má očekávat. Ano, madam, jsem moc šťastný, že zase budu pracovat. Tak? Ano, pane, neslyším vás. Ano, madam, moc krát vám děkuju. Fajn. Co je? Proč tak vyvádíš, notár? Poslintala si mi celý sedačky. Hele, přestaň tak vyšilovat. Uber trochu. Možná spolu pak budeme vycházet. V tom případě bychom si mohli užít trochu zábavy a řádně se s Rileym rozloučit. Není to hezký, pse? Jsem jediný, koho máš. Jen mě. Nikoho jinýho. Věř tomu nebo ne, nechci, abys měla pořád nasazený náhubek. Fakt ne. A abych řekl pravdu, nechci jet rovnou do nějakého vypráhlého pouštního města a tam 5 dní dřepět v motelu, čučet do zdi a čekat na pouze. Co ty? No tak, pse. Dobře, dobře, fajn, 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 no tak dobře. Musím ti sundat náhubek, ale jestli mě kousneš, tak nechám tě ho na čumáku až do Arizony. Buď v klidu. Jasný? Paráda. Vzpomeň si na časy, kdy jsme se bavili, vykopávali dveře a vraždili. Klid, já nejsem zlý. Klídek, nekousni mě do obličeje. Jenom se natáhnu. Neboj, nesáhnu ti na uši. Nedotýkám se jí, nedotýkám. Dobře, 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 jsme v pohodě, v pohodě. Zvládli jsme to. Zvládli. Hej, hej, ne, přestaň. Nech toho, hej. No tak uklidni se. Dobře, dobře, tak se tam zůstaň. Zůstaň tam. Bav se. Měj se, Mišuge. Oak Tree, střelecký klub. Chceš se jít vyvenčit? Hej! Ne, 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 ne! Zabiju tě! Bože! Ne! Pane bože, zůstaň tam! Víš, chtěl jsem, aby ses na tomhle výletě trochu pobavila. Nechat tě běhat a dovádět, očichat pár zadků, ale ne. Ukázalo se, že měli pravdu. Jsi démon. Jsi prostě démon! Fajn, poslední šance se omluvit. Ne? Dobře, fajn. Tak dobrou noc, Čubo. In the jungle, the mighty jungle, the lion sleeps tonight. In the jungle, the
Co pak se děje? Cítíš se ospalá? Někdo je tu unavený? O, alergie letos pěkně řádí, páni! Bývala jsi legenda, ale teď už ne, co? Teď mi chrupeš v autě. Co jsi říkala? O, že by si měl teďka zajít na pivko, máš pravdu. Ty budeš pěkně spinkat. Jo, zajdu na pivko, je to o tebe hezký. V tom máš taky pravdu. Už dlouho jsem si nevreznul. Je to smutný a necháme si to pro sebe. Tak jo, Portlande, rozjedeme to. Nevedeme nic geneticky modifikovaného, jen biodynamický pivo. Fajn, to nechci. Co to? Slečno, co pijete? Makers. Nalejte nám ještě dvě, prosím. Chcete ho protřepat nebo sněčit? Netřepat, jen nalít do skleničky, to stačí. Fajn. Všichni se z toho komplexu dostali v pořádku. Nejsme hrdinové, jenom děláme svoji práci. Ani nemusíš stát ve frontě, chápeš? Jen si nasadíš virtuální helmu a bum, si v nejlepším baru na světě a bavíš se s lidma jako jsem já. A jak tam dostaneš normální pivo? Virtuální pivo, to je na tomto krásné. Musíš být největší faninka Billyho Raye Cyrusa na světě. Náhodou jsem velká faninka country, jen je pro mě těžký dostat se za tu toxickou maskulinitu. Chápeš? Jo, přesně, tak jsem to myslel. Jo. Kdy jsi uvědomil, že jsi jen pěšák ropných společností, pytel na mrtvoli, který provádí ekologickou genocidu pro korporátní elitu? Všichni ropní pracháči si myslí, že jim to tady patří. Že jim patří matka země, ale matku zemi nikdo nevlastní. Budu proti nim bojovat až do konce života, protože nechci vidět kachny od ropy. Když pozveš 50 přátel z Instagramu, dostaneš slevu. Co z toho budu mít? Koupím ti panáka. Super. Ne. Ani náhodou za mě nebudeš platit můj účet. Prosím, ne, platím Mám já. Mám se vrátit za chvíli? Ne, v pohodě, slibuju. Dobře. Její peníze si neber. Sám. Dneska jsem typovala, to se ti bude líbit, že potkám stavebního dělníka. Nebo vojáka. Zajímavý. Nebo jakýhokoliv chlapa bez běložského spasitelského komplexu. Hodně štěstí. Počkej, cože? Snad dostaneš pomoc, kterou potřebuješ. Díky za drink. Ne, hele, postřelili mě talibánci. Hej. Vypadneme odsud. Protože jsi asi jediná ženská v celém městě, se kterou bych si rád popovídal. No a to je nabídka míru. Buď v klidu a já budu taky v klidu. No. Nechtěl jsem tě nadopovat, ale neměla jsi mi rozcupovat sedačky. Můžeme být kámoši, jinak to bude oko za oko. Budeme v pohodě, nebo se budeme zase dohadovat? Fajn, nevěříš mi? Je mi to fuk. Já ti rozhodně nevěřím. Tak je to jedno. To je belgický ovčák. Jo, je. Páni, je krásná. Ahoj, Fešando, je z útulku? Tak mě. Má ráda ostatní psi? Určitě. Ne, teď je trochu smutná. Ona teď truchlí. Ztratila svého nejlepšího přítele. Ale ne, broučku. No jo, ale co je to za krasavice? A, to je Lucy. No. A to Maggie. Jsou to šicu. Jsou roztomilí. Jsou krásní. Já miluju šicu. Díky. Na zdraví. Než jsem vás potkal, chtěl jsem tohle město zatratit. No, Portland není pro každýho. Začíná se mi tu líbit. Ne každý den člověk potká dvě pěstitelky. Vlastně jsme tantričky. Aha. A někdy děláme i DJky na kroužku extatického tance. To je něco jako yoga. Jogu jsem zkoušel, ale jsem dřevo. Léčíme lidi rozhýbáním zablokované energie, aby dosáhli plného potenciálu sexuálního potěšení. Takže rozhýbáváte energii, to je bomba. Myslím, že jsem nechal v autě prachy. Ne, ta přitažlivost je opravdová. Aha. Ovšem, pokud ti to vyhovuje. Ne, díky. Žertuju, jsem pro. Jo, jasně. Bezva, miluju čakry. Tohle to hulíte? Ne. Ne. To je bomba. Nechce tvoje fenka dovnitř? Ne, je v pohodě, je tam šťastná. Je veselá, jen o sobě dává vědět. Jak jsou na tom naše srdce?
Moje srdce je... je plné a já jsem... mám novou práci. Mm. Jo? Všechno se zlepšuje. Jsem šťastný, cítím se fajn, jsem připravený. Já ještě úplně ne. Tak fajn, tak fajn. Bel, možná mu japium uvolní bránu. Tohle moje srdce potřebovalo. Jo, do toho. Skvělý, viď? Tak jo. Můžu ti sundat tričko? No jasně. Sundám si ho sám. Jo. Čau, co pak je? Proč jsi tak naštvaná, chudinko? No, můj budo. Ale ne, to je jen starý zranění z armády. Nedělej si starosti. Od taky čeho máš tuhle? Nevím, od čeho je, ale ta velká je od AKčka. Tvoje tělo trpí velkými bolestmi. Omlouvám se, netušili jsme to. To je dobrý. Nebolí to, můžu ti svlíknout tričko. Chci se postarat o to. Proto nás osud svedl dohromady. Co je to za blba? Co? Polož mi ruku, kam jí bolest zavede. Jo, to zvládnu. Ten plán se mi líbí. Proč jste s tím nezačali? Dostanu to. Promiň, já... Dobře. Promiň, nemůžu se soustředit, budu když tak... zkontrolovat. Co by na to? Zůstaňte, kde jste. Udržujte energii, je? Hej! Hej, co to vyvádíš? Osvobozuju týraný zvíře. Hoď ten šutr a uvidíme, kdo tu bude týraný. Vyhrožuješ násilím, Tibura, ne? To ty máš v ruce šutrák, zahoď ho a zmiz odsud, slibuju, že... Zvířata jsou taky lidi, pustí ven, nebo to udělám já. Je všechno v pořádku? Co ale se děje? O nic nejde, tenhle chlápek se chtěl jenom ujistit, že pes... Prede! Hej, přebrače! Nech mě, přestaň! Pusť! Odvolej! Nech mě! Pusť! No tak, pojď sem, pusť ho! Ježiši Kriste! Přestaň! Volám policajty! Co blbneš? Ty pošahaná bláznivko, právě si mi zničila epickou trojku. Hej! Ne, běž, běž. Kam to jdete, holky? A co moje bolest, bože? Zalez do auta. Stalo, pse, ha? Vzpomínáš, když umřel Moretti a Riley nás přinutil koukat se 15 hodin na chirurgii? Všichni tam sklesle seděli a pak si přišla ty a s každým ses poňuchňala a všechny si rozesmála. Co se to s tebou stalo, ha? V armádě není místo pro břímě a tím teď právě jsi. V tom je rozdíl mezi náma dvěma, víš to? Doktoři mi řekli, že budu do konce života invalida. Ale tvůj páníček ne. Jeho poslali hned zpátky. Říkali, že už nikdy nebudu vidět ostře, že mě bude bolet hlava, ve stresu můžu dostat záchvat a umřít a další blbosti. Vidíš ale, že by mě záchvaty zastavily? Ale na druhou stranu, ty když nechceš žít, žádný lék ti nepomůže. Ne. Někdo jako já nebo ty, buď do toho jdeme naplno, nebo to vzdáme. Já nechci žádnou blbou injekci jako píchnout tobě. Ne, že bys měla na výběr, ale není to smrt vojáka. Já bych asi šlohnul letadlo a letěl přímo ke slunci, dokud by neselhaly motory a pak bych vyskočil z kokpitu a tlemil se celou cestu až do Valhaly.
No tak přesko, přestaň kňučet. Zíš jako ukňučená čivava. Turčím dobře, hej, ne. Hej! Ne, pojď sem! Hej, Če, kruze! Ne! Kruze! Hej, pse! Ke mně! Hej, pse! Kroze! Do hajzlu. Ne. Pse, tady nemáme co dělat, zmizíme. Haló? Haló? Kruze! Pse? Hej! Pse! Hej, pse! Haló! Čau, chlapáku! To si mě sejmul s pávadlem pro koně. Dost dobrý mat. Měl bys začít zpívat. Neviděl jsi tu psa? Je hnědá, pořád někde lítá, šílený oči. Co? Začni tím, pro koho děláš. Ale, očividně nejsem ten, za koho mě máš. Dobře vím, kdo seš. Myslíš, že tu seš z komanda první, abys mi vzal mařenu? Ale starouši, pokud to nechceš dotáhnout až do konce, doporučuji ti, abys mě pustil a nechal mě najít mýho zatraceného čokla. Máš 5 minut, aby skápnul božskou, nebo skončíš jako ona.
Tohle si nenechám líbit. Co to blbosti? Zatracený blázen. Psi, pojď, pojď. Knozi, pojď sem. Dělej, myslíme. Gabi, ty se probral? Vzhůru a svázaný ve stodole. Svázaný? Pro boha, co jsi to provedl? Nadopoval jsem ho a nakecal mu, že jsem zabil jeho psa. Gabi, co ty víš o vysunívání? Jsi odpůrce vojenské služby. Co trochu vděku? Co kdyby byl z kartelu? Ty zprávou nepřeháníš. Kartel? Jsi paranoidní maniak. Pověd ty jsi bláznivá, já ne. Vyděšený blázen, který potřebuje terapii. Řekni mu, že tě to mrzí. Střelil jsem ho u spávadle a strčil ho do sraček. A teď tu děsíš tohohle malýho broučka. Dokonalá nudlička. Poslouchej, vypadneme odsud. Chci se ti podívat na tlapičku. Jsi moc hodná. Hodná holka. Ty jsi ale nudlička. Zlata. Ježiši, já... Sednu. Jak jste ji přiměla žrát z ruky? K ničemu jsem ji nenutila, jen jsem na ní mluvila. A mimochodem s mým idiotským manželem můžete udělat, co chcete. Gasi, omluv se. Promiň, kámo, to je moje chyba. Vidíte? Je to nudlička. Je moc hodná. Jenom jí sáhnu na tlapičku. Bude v pořádku. Obávám se, že si zlomila nohu, ale udělám, co bude v mých silách. Musíte dát... Jak se jmenuje? Lulu. Dejte Lulu a mě trochu času, takže... Víš co, Gasi? Buď užitečnej a přines pánovi čistý oblečení, protože smrdí jako Boris a jeho kamarádi. A ochutnejte domácí lízátko s trávou a usmířte se. Dobře? No tak, pánové, přestaňte, běžte ven. Nechápu, jak jsi to mohl zvládnout. Musíš oslabit plast, to je celý. Slyš, v pěstitelství jsem lepší než ve svazování chlapů. Chci vědět, jak blízko jsem byl... Smrti? Jo. Dost blízko, skoro jsem tě praštil sekerou do hlavy. Teda tohle je výborný. Víš, že jo? Líbí se mi, jak moc máš toho psa rád. Nemám ho rád. Ani to není můj pes. No tak, snaž se. To dáš, zvládneš to. Do toho. Čí je to teda pes? Jo. Hele, vidíš to? Vidíš to? Takhle je učí vystopovat nepřítele. Cítí jejich oblečení na kilometry daleko. To jsou dva mrtví chlapy? Jo, jsou to talibánští pěstitelé marihuany. Nekoukej tak vyjeveně, to je válka. No, venku nejsou jenom jednorožci. Jo, to se vsadím. Proč se tomu říká vojenský deníček? Netuším, ale v armádě ho máme všichni. Musí v něm být každá stupidní drobnost. Lulín je největší hity, to je její hudba? Hudba, kterou... Ne, to jsou trochu jiný hity. Víš... Jsou to záběry z její kamery. No, ježiši. Chápeš. To vidět nechci. Abych to správně pochopil tohle. Všechno dokázal ten pes a oni ji teď utratí? Hele, prosím tě, nezačni mi tady brečet. Tak to není. Fena dělala to, pro co se narodila. Měla žít jako legenda. A dokázala to. Co to tady je? Drahá Lulu, těžko si dokážu představit život, než jsem tě poznal. Přišla jsi na svět jako zuřivá bestie? Počkej, nebo si byl... ukaž mi to. Napsal to tady nahoře, je jich tam několik. Básničky nebo milostný dopisy. Rodriguez uměl sotva hláskovat, rozhodně neuměl rýmovat. Vím, co to je, když utrpíš poranění mozku, pošlou tě... k neurologům, kteří tě zkoumají a nutí tě kreslit, psát a dělat všechny tyhle art terapeutický kraviny. Nikdo to nebere vážně. Oh. Doháje. Pře, jsi v cajku. Hele,
Páni už běhá. Jo, měla jen v tlapce vražený kousek ostnatýho drátu. Vyčistila jsem jí to a zastavila krvácení. Ještě jsem neviděla tak silnýho psa. Díky. Děkuju moc. A taky mi nabídla spojení. Pokud to umíte vycítit. Spojení? Jo, v tomhle je dost dobrá, víte. Kdyby šlo o baseball, dostala by se do síně slávy. Páni, vy dva jste určitě karmicky propojení. Musela se reinkarnovat, aby vás našla. Vidím pyramidy. Starověký Egypt. Mladou dívku, hraje si. Je moc šťastná. Pracuje Lulu s dětmi? No, páni, jo? Miluje děti. Zbožňuje je. Ráda jim. Olizuje obličeje. Neuvěřitelný. Mohla by to být vaše dcera. Nemá klučičí jméno. Klučičí jméno. Jo, jsem. Oh. Co je s mojí dcerou? Lulu mi ukázala její obraz. Kolik je jí let? 3. Bavme se radši jen o psovi. Dobře. Cítím chlad. Tvrdost. Jo, touží po měkkém. Ano, pelech. Luxusní matrace. Prý ještě nikdy nespala v pěkné posteli. Ptá se, jestli smí. Ptá se mě? Fajn, jo. Jasně. Teď cítím pálení na jazyku. Chuť, jo. Že by indický jídlo... Aha, to si snad děláš srandu. Gasi. Třetí strajk. Gasi, proč maříš moje snažení? Ten zatracený pes nechce indický jídlo. I was standing. Jsem šťastný, že jsme ty milí lidi nemuseli zabít. Ale upozorňuju, že kdyby jo, větší díru bys hrabala ty, protože gaz byl obrovský. Jo, až příště ucítíš trávu, neutíkej. Dej mi vědět a prověříme to spolu. Hej, ne, ne, proč? Proč, kámo? Nezabiješ. Hej, pse! But I swear to God, every time I go to ask my best. Ne, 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 přestaň, ne, ne, to je můj jednorožec. Ne, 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 přestaň, přestaň. Ospadí, pojď se. Jo, pojď, pojďte. Vídejte si toho psa. Omluvám se. Ahoj, tady Nikki, zanechte zprávu. Na co zíráš? Proč kňučíš? Jsme tu jenom kvůli tobě. Udělej si pohodlí, dneska spíme tady. Stýská se ti po kleci? Hele, to je Alcatraz. Přímo tam. Zajedeme na prohlídku. A omylem tě tam nechám. Na téhle zelené planetě ti zbývají už jenom 3 dny. Takže buď promluv teď, nebo mlč navždycky. Není ostuda chtít velkou pohodlnou matraci, jasný? Podívej, chápu to. Mám za sebou 3 operace zad, takže ti rozumím. Pohodlí nade vše. Ale faktem je, že 2 burany, jako jsme my 2, nepustí do Noble hotelu. Holiday Inn zrovna nemusím, ale mám nápad. Jestli chceš měkou postel, musíme to rozbalit ve velkým, nebo stáhnout ocas. Hej, jdeš do toho? Nebo ne? Budu to brát jako souhlas. San Francisco, he paints that bridge across the bay. Vítejte v Grand Riedel, pane. Nazdárek. Užijte si pobyt. Dobrý den, co? Zdravím. Vítejte v Grand Riedel, pane. Hmm,
Ahoj, promiňte. Ahoj, chcete se ubytovat? Ano, prosím. Doufal jsem, že budete mít pro mě a mou malou fešandu pokoj. Dobrá, podívám se. Oh, to je purpurové srdce, byla zraněna? No. Ano, ano, byla. Oh, děkuju za tvou službu. Oh. Co jsem říkal, když jsme vcházeli? Že nikdy v historii se nestalo, aby slepej veterán a jeho pes hrdina vešli do hotelu a nedostali pokoj. A proč jsem to říkal? Proč jsem říkal, že se to stává pokaždý? Jo, máš pravdu, svoboda. Proto se to děje. Kdo je genius? Co je s tebou, co je? Je ti horko? Chceš vodu? Hm? Sundám ti vestu. No tak, vstaň. Vstávej, nahoru. Ty kráso, ty ale smrdíš. Tak pse, pojď, no tak, skoč tam. Voda je fajn. Pojď sem, no tak skoč tam. Honem, pojď sem. K noze, k noze, k noze. Skoč do vany. No tak, honem. Fajn. Ty malá nudličko. Jsi moc hodná nudlička. No tak, broučku, pojď sem malička, hupsni do té vany. Hodná holka, no tak. Tak pojď, bude se ti to líbit. Pěkně tě namočím, nechci tě zabít. Jo, hodná holka, šikulka, hodná. No tak, poběž, pojď, jo. No, tak pojď, šup. Ne, pojď sem, pojď ke mně. Je pěkně teplá, je hezky teploučká, no. Jo, je! Vyzkoušeli jsme 4 koupelové bomby. I soli do koupele. Mám zavolat do lázní a objednat nás na psí masáž? Co? Rozhodně nejsi holka, se kterou jsem si myslel, že skončím ve vaně. Ale v tuhle chvíli beru cokoliv. Tak jo. Poslední kousek. Dobře? Jdeme na to. Vteřinku, minutku, vydržte, už jdu. Momentík. Vteřinku, jo? Už jdu. Dobrý večer, pane, pokojová Dobrý služba. Večer. Můžu dál, pane? Ano, prosím. S dovolením podržím dveře. Máme tu jeden středně propečený steak a indické samosas. Ještě něco? Ne, všechno vypadá výborně. Dobrá, děkuju mnohokrát. Pěkný večer. Hej, pse, měla bys vidět jeho výraz. Hej, ne, slez, padej dolů. Nedělej to, přestaň, ne, ty. Fajn, víš co, je mi to fuk, je to tvoje postel, já razím ven. Vypadám, že vydělávám 200 táců ročně? Koukni na sebe, jak sedíš na gauči a vypadáš mile. Proč si neřekla, že stačí zapnout telku a pustit ti tvý největší zásahy, aby ses uklidnila? Ty narcistko, nechutná ti indický jídlo? Říkal jsem, že vědmám se nedá věřit. Ale neboj se, já mám přesně, co chceš. Koukni, sušenou hovězí mňamku, dáš si? Vezmi. Ochutnej, no tak. Nemusíš se bát, vezmi si ji z ruky. Jak chceš. Neproveď žádnou hloupost. Co? To teda ne. Myslíš, že půjdeš se mnou? Myslíš, že jsem zapomněl na Portland? Ne. Já na Portland nikdy nezapomenu. Nikdy. Mařej si lehnout. Chtěla si postel, sehnal jsem ti, běž si lehnout. Hej, ne! Ne! Hej, pse! Ne!
jakási prvotřídní otrava, víš to? Cítíš to, holka? Prachy. Gratuluju vám. Děkuji. Díky. Zaneste to prosím do 4C manželům Moorovým. No, moc mě to mrzí. Promiňte, pane. Jste v pořádku? Ano, pane Brixy, jistě. Počkat, ano. Ten hlas znám. Kdo jste? Potkali jsme se u recepce. A, ano, Kelenová. Ano, Kelenová recepční. Chci se dnes večer na večeře venku. O, doporučíte mi dobrou restauraci? V Embarkaderu je úžasný ústřicový bar. Zbožňuju ústřice. Povzbuzují smysly. V kolik hodin končíte? Končím v 7. V 7? A kolik je? Ne, pse! Opatrně, pomalu. Jste v pořádku? Zavolejte někdo doktora. Moc se omlouvám. Je mi to líto. Ne! Pomalu, opatrně, už je to dobrý. Pomůžu vám. Pane Bože, já vidím. Já vidím, lidičky, já vidím. Ty troubové mě pronásledujou i tady. Budu tě sledovat celou noc. Radši uhni, když to zpítáš. Hej! Takže jste se vydával za slepce v rámci výcviku vodícího psa pro nevidomé? Jo, přesně tak. Aha, když se vám najednou váš pes vytrhl, přeběhl celou halu a náhubkem srazil oběť? Správně. Nikdy předtím jste nezažil, že by se choval agresivně? Nikdy. Nikdy. Obvykle lidi miluje. Vůbec to nemá v povaze. Nerozumím tomu. Upřímně jsem v šoku. Aha. Chcete ještě něco dodat? Co ten muž? Není mu nic. Je v pořádku. S doktorem Alfaridem se spojíme ráno. Když bude chtít vznést obvinění, převezmeme to. Do té doby si tu posedíte. Fajn. A pes je v pořádku? To si budete muset ověřit na odchytové službě. A kdy ji dostanu zpátky? Až zaplatím kauci? Kauci? Kámo, je pátek večer. Soudce dorazí až v pondělí ráno. A já musím držet všechny podezřelé ze zločinu z nenávisti ve vazbě. Z nenávisti? To si vyřešte na radnici. Počkat, jaký zločin z nenávisti? Počkejte chvilku. Dobře, fajn. Povím vám pravdu. Byl jsem armádní ranger. Psovod toho psa byl můj kámoš a umřel. Do neděle ji musím dovést do Arizony na jeho pohřeb. Celá jeho rodina na mě spoléhá, že ji tam přivezu. Vrátím se sem hned v pondělí ráno. Slibuju vám to. Musím ji vyzvednout a ještě večer vyjet. Byl jste armádní ranger? Jo. Proč jste to neřekl hned? Místo, abyste do mě 20 minut hustil keci Raye Charlese, já byl u 202. roty. Musím vám něco říct. Do té hotelové haly s tou zatracenou holí a brýlemi jste si to nakráčeli jakoby nic. Vy rangeři máte koule z ocele. Ne. Fandím vám, vážně. Byla to blbost. Řekněte, tu malou bestii jste na toho čmouda poslal schválně, že jo? Cože? Taková malá pomsta za to, co nám vzali, ne? Ne, to jsem vážně neudělal. Nebojte se, nikomu nic nepovím. My od Alfa 31 udržíme tajemství. Alfa 31? Jo, hlídali jsme vás drsňáky vážně dobře. Od hlavní brány. Eh? Aha, byl jste MP. To si pište. Jasně. Co naznačujete? Ale nic nenaznačuju. Ne, chlape, MPci mají těžkou práci. Spal jsem jako mimino, když jsem věděl, že jste u brány ve strážnici a hlídáte nás. Toho si vážím. Fakt. A oceňuju, že nejste jako ostatní rangeři, co jsem potkal. S plnovou jsem vlajícím ve větru jako Mojžíš. Mě nerozumí. Zatroubili u brány, neukázali průkaz, fackovali nás a prej díky za tvou službu. Vy nejste jako oni, že ne? To bych neudělal. Ne. Rozhodně.
Víte co, věřím vám. A víte komu ještě? Bílýmu vojákovi, co poštve svého psa na muslimského doktora v srdci dělnický Ameriky. Nedělejte to. Nedělejte to. Vraťte mi psa a nechte mě jít. No, tak teď je to váš pes. Sladký sny, hajzle. Vstávejte, čeká vás rekognice. Otočte se doleva. To je jako fakt? Proč? Jsem to já, ne? Otočte se doprava. Co tu děláme? Máte chlapi vůbec psy? Tenhle vypadá, že má kočku. Ticho, číslo psy. Víme, že jsem to byl já, ne? Ano, byl to on. Čelem vpřed. Je to on. Rozumím, děkuju, pane. Můžu se prostě... Víte co? Já se prostě přiznám. Co vy na to? Zařaďte se, číslo psy. Ne, můžu se přiznat? Jde to? Mám už oběd. Podívejte, byla to moje chyba. Víte, moje Fena udělala jenom to, k čemu jí vycvičili. A bohužel jí vycvičili k útokům na muže, kteří vypadají jako doktor Al-Farid. To stačí, číslo psy. Je mi to vážně líto, je to pravda. Sloužila 7 let, 8krát byla nasazena a zachránila víc lidí, než dokážete spočítat. Podívejte, já nejsem žádný rasistický sráč, ale přiznám se k čemukoliv, nebo udělám cokoliv, co po mně budete chtít, pokud mi slíbíte, že ji na ten pohřeb dostanete. Tuhle neděli. Tak jo, odvěte je odsud. Kterou nabízím. Další skupina za 5 minut. Prosím vás. Počkejte, číslo 3. Vydával jste se za slepce, abyste dostal hotelový pokoj zdarma. Jo, jo, přesně. Potkali jsme vědmu, která říkala, že můj pes chce pohodlnou matraci a taky, že... Ale nic, zní to šíleně. Je to šílený. Je to šílený. Ale jestli chcete znát můj neodborný názor, vy taky. Jo, to je fér. Čím víc nad tím přemýšlím, tím šílenější mi připadá opustit svou praxi v Bostonu a letět sem jen proto, abych stíhal veterána, co beze svého psa na pohřeb. Slibte mi, že až bude po všem, vyhledáte profesionální pomoc. Ano, pane. Salam. Salam. On a warm summer's eve, on a train bound for nowhere. Ahoj, jak se máš, pejsku? Jak je? Jak se ti vede? Nikdy by mě nenapadlo, že tě tak rád uvidím. To vždycky tak funí. Jo, asi její vedro, jako mě. Není horko. To je úzkost způsobená traumatem. Málem kolegu kousnula, když se jí lehce dotkl uší. Buď za ní převezměte odpovědnost, nebo ji někoho najděte. Dobře, děkuju. By the way they held their eyes. So if you don't mind my saying, I can see you're out of aces. Osobní věci. Jste propuštěn. A teď mi zmizte z očí. Slyšela jsi toho hodného pána? Máme mu jít z očí. Tak pojď. Na, důstojníku. Díky za tvou službu, Heisle. And the night got deathly quiet. And his face lost all expression. Pověř. Jo, jen jděte. Na co čumíš? You got to know when to hold, know when to fold, know when to walk away, know when to run. Jsi fotogenická, víš to? Jsi hrdinka. Proč jsi mi neřekla, že máš bráchu? A že žije v Los Angeles? Máme něco společného. Mám v tom zkaženém městě rodinu. Víš co? Uzavřeme dohodu. Když neuděláš na tomhle výletě už nic šíleného, zajedeme za ní. Možná. Dobře? Platí? Dohodnu to? Packu? Packu! Dala spacku! Dobře. Platí, Ježíši Kriste. Tak fajn. Pověď.
Know when to hold on, know when to walk away, know when to run. You never count your money when you're sitting at the table. There'll be time enough to count when the deal is done. Tak fajn, jdu na to. Poslyš, jestli tam budu moc dlouho, máš dovoleno vyšilovat jako obvykle a já přijdu. Mám si vzít sako? Sako mi přijde moc. Proč s tebou vůbec mluvím? Maminčin kamarád. Běž do mého pokoje, za chvilku ti přinesu těstoviny, dobře? No, chceš ho? Vem si ho. Zkusili jsme mou rodinu, teď probneme tu tvou. Hele, jestli tam tvůj brácha nebude, rozhodně nečekáme. Ne. Nuku. Čau, Nuhahu, promiň, že jsme sem tak vrazili. Lulu, jsi to ty? Jsem Rileyho kolega z armády. Chtěl jsem, aby viděla svýho bráchu. Ahoj. Pozor na jí. Já vím, je citlivá na uši. Že jo, děvče, hodná holka. Ty teď i objímáš, vážně? Jasně, Lulu umí skvěle objímat. Tebe Lulu nikdy neobjala? Ne, my se zrovna moc neobjímáme. Velikost M nebo L? Máš v kalhotách? Ne, nemám v kalhotách. Už 3 dny mě chce zabít. No tak, pojď! Předveď se, no tak, pojď! A? Buď v klidu, bavíš se, je to zábava. Bavím se? Koukni na ní, chce mě zakousnout. Klid. Tohle není legrace. No tak, pojď, pobavíme se. Je to zábava, kousni si trošku, vím, že ti chutnám. Připomeň mi, proč mě má kousnout. Neví, co je válka. Pro ní je to práce. Musíš jí zas ukázat, že práce může být i zábava. Nic špatného se nestane. Jasný? Tak se zblížíte. Nechci se s ní zbližovat. Já jenom nepřijdu ti dost zábavnej. No tak, pojď. Jsi zábavnej, jen dej ruku o trochu víš. Mám ji nahoře. Kousni, tak pojď. Hodnej kluk, Ňuku, šikula. Ukaž mu, že si jeho žvíkací hračka. Je to zábava. Hodnej kluk, Ňuku, hodnej. Chceš mi říct, že Ňuk na tom byl stejně jako Lulu? Snažil jsem se denně 6 měsíců, než jsem armádu přesvědčil, aby mi ho dovolila adoptovat. Myslel jsem, že se mi to nepodaří. A teď necháváme Ňuka hlídat děti. Děcka, burgery! Do háje! Tati, spadnul ti tenhle na zem? Ne. Lžeš, viděla jsem ho spadnout. Broučku, spadnul mi do ruky, nic mu není, neboj. Ty soboty. Já se sotva postarám o psa. Netuším, jak to všechno zvládneš. Rozumím ti.
Taky jsem dřív zvládal jen ňuka. Ale když se přestal trápit, uvědomil jsem si, že bych s tím měl přestat taky. Myslíš, že Riley mohl Lulu napravit? Ne tím, že ji poslal do boje. Ne. Musíš vědět, kdy je čas s prací seknout nebo to zabalit. Jo, Ranger si smrt vždycky najde. Pořádně Rileyho mámu obejmi. Moc spolu nemluvili, ale měli hodně rád. Jo, provedu. No ale no tak. Ne! Kruci! To snad ne! Žiješ fakt v moc hezký čtvrti. Šlohly moje věci, Rileyho věci, moje léky. Aspoň můžu dát jeho rodičům jeho psí známky. Hele, jednorožce ti tu nechali. Lulu? Lulu, čichni. Hledej. Lulu, stopa, hledej. Hodnej kluk. Lulu, hledej. Hledej, hledej. Co pak máš? Jo, to je ono, skvěl. Hodnej kluk, ňuku, hodnej kluk. Fajn, fajn, pojď, pojď. Pojď, ňuku, k noze, ňuku. Hledej. Asi jdeme správným směrem. Hledej, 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 stopa. Hledej, hledej. Jo, zlato, jo, nechal jsem vodu na vařiči. Určitě se už vaří. Jo, pes, to je fajn. Jen ukazuju kámošovi promenádu. Promiň, Tiffany, chtěl jsem se podívat na molo. Jo, fajn, vrátíme se brzy. Hledej. Dobře? Ňuku. No tak. Jo, běž, běž. Hledej, hledej. Hlavně ji nepouštěj. Hledej. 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 Hej. Hledej. Hej. Joe, drž se krahubu. Hledej. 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 Jo, hledej. Jo, jo, našla je. Hodnej kluk, ňuku. Jo, tohle je moje. Jo, jo, moje krámy. Jsou to rozházený. Ti feťáci se teď nejspíš sjíždějí mýma lékama na migrén. Většina Rileyho věcí je tu taky. I její deníček. Hele, co tu šmejdíš? Tohle je soukromý majetek. Jo, fakt? To je tvoje? Tak jo, Jackson, jdeme. Jmenuješ se Rodriguez. Jsem veterán armády Spojených států. Fakt? Hned Spojených to Spojených států. Nic nesudám. U kterýho praporu jsi byl? To je tajný. Sundej to! Dělej! Odpál! Zatraceně. Hele, sloužil jsem svý zemi. Tohle je pěkný poděkování. Jsem válečnej hrdina. Budeš bez těch léků v pohodě? Měl jsem jí nechat sežrat toho prolhanýho zlodějskýho hajzla. Na takovýchhle místech nepoznáš, kdo sloužil. Kdybys tu byl před 5 lety, tak bys mě našel pod molem. A to ještě v lepším případě. Jo, ale nenašel. Protože nám by se to nestalo. Jo? A co Riley? Co je s Rileym? Vždyť ten chlap nevstal z postele, aniž by si vzal 3 perkocety. Pěkná snídaně šampionů. A on byl šampion. Ani nevíš, kolikrát mi zavolal, pak jsme se nadrátovali a mluvili o tom, jak to skončíme. Hele, všichni řešíme sračky, aby jsme zůstali ve hře. To v ní máme zůstat navždycky? Když jsi mluvil o tom, že sjede maximální rychlostí do Grand Canyonu, ale místo toho to napálil do stromu. Snažil jsem se, aby o tom mluvil. Jako jak? S terapeutem? To byl skvělý nápad. Ne, s klukama, kteří tím prošli. Nebo třeba s Bohem. S Bohem? To si o Rileym nic nevěděl. Bohem myslím cokoliv. Mohl to být třeba šutr, bota nebo jeho holič. Ale všichni si jednou musíme něco najít. No, neudělal to. A už neudělá. Tak nemá smysl to rozebírat. Trénujeme, aby jsme si na záda naložili váhu celého světa, ale nakonec je nejtěžší zaklepat na dveře kamaráda. Ahoj, Lulu. Pozdravuj ode mě svého páníčka.
Budu se za vás modlit. Budeme v pohodě. Doufám, že jsi na zítřek připravená. Víš, co chtějí, ne? Válečnýho psa hrdinu, smutnýho a klidnýho, který mu se stýská po jeho hrdiným páničkovi. Co rozhodně nechtějí? Rozhodně nechtějí, aby se snažila všechny sežrat, jakmile garda vypálí salvu. Jenže oni tě neznají. To je sakra jasný. Neví, co obnáší být hrdinou. Co jsi udělala, aby se s ním stala? Kdyby znali pravdu, vyděsilo by je to na tuty k smrti. Když jsem odcházel, dal mi tvůj páníček tenhle kus překližky s vyrytým slovem díky. Co tak je jinýho říct někomu, kdo prožil to, co máme za sebou my? Posloucháš mě vůbec? Povídám si se psem. Co je? Ne, no tak. Tohle mi teď nedělej. Ne. Au! Fajn. Jasně, žádný signál. Proč by tu měl být taky signál? Tak jo, musíme jít. Pojď. Hej, hej, ne, uklidni se. Hej, ne, přestaň, klídek. Přestaň, to byl jenom hrom. Je to jenom bouřka. Musíme jít, přestaň. Uklidni se, přestaň. Klid, hej, no tak, chceš se prát? Dělej do toho. Netroufáš si? Tak pojď, dělej! Zbabil tě.
Klid, nebudu tě nutit jít ven, dobře? Co kdybychom si na chviličku odpočinuli? V klidu. Hej, dobrý, to je jenom hrom a blesky. Víš co? Co tohle? Zkusím vymyslet něco, co nás to na chvíli zabaví. Drž tlapky, uvidíme, jestli to zabere. Co na to říkáš? V San Francisku se ti to líbilo? Chceš pustit svoje nejlepší zásahy, nebo chceš koukat na chirurgii? Pustím ti chirurgii. Funguje to. Hodíme se do pohody. Uděláme si pohodlíčko. Prostě relax. Nugátové jsem už a budeme koukat na kraviny. Ale jsou tady jiné. Dej si svačinku, protože bez ní se na tenhle brak koukat nedá. Tady je karamelový. Ten ti bude určitě chutná. No tak. Co? Což taky? Koukni na nás. Co? To se musíme poštěkat, aby jsme spolu vycházeli. Čet ti někdy ten hispánský Shakespeare svý milostný dopisy? Pár jich docela ujde. Podíváme se. Co třeba... Dobře. Na okamžik jsem se probral a uviděl tě celou od hlíny. Už předtím jsi schytala kulku, ale tohle bylo horší. Pocit viny mě pronásleduje. Nebudu lhát, ale vím, že jsi tu noc udělala, co jsi udělala, aby žádný z tvých bratrů nemusel zemřít. Docela dobrý. Když tě odvezli, byl jsem si jistý, že náš čas vypršel. A tehdy mě to došlo, děvče. Nikdy jsem nebyl tvůj psovod. Ty jsi byla můj. Tvůj bratr, Riley. Ty jsi vyspala s Karelem? Jo. Zatímco jsem se staral... Cože? Fajn. Nemůžu uvěřit, že se ti tenhle brak líbí. Neskutečný. Tak jo, svítá. Je čas. Je nulová šance, že zvládneme 100 kiláků za 6 hodin. Když nemáme signál ani auto, ale... No, jestli si dobře pamatuju, slovo vzdát se ranger nezná. Nevím jak ty, ale mě čeká pohřeb. Pojď. Bless my heart, bless my soul. Didn't think I'd make it to 22 years old. There must be someone up above. Say, come on, bring hey, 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 hey. You got to come on now. You got to hold.
Jsme skoro tam. Nechť poznáte... Musí ti to slušet. Budeš vypadat jako hrdinka, tak by to Riley chtěl. Tak jo. Víš, co by se mu ještě líbilo? Že nikoho nepokoušeš, tak to... Prosím, nedělej. Pojď. Přijměte boží požehnání. Nechť vám pán žehná a bdí nad vámi. Nechť jeho tvář září nad každým z vás a je k vám milostivý. Nechť na vás shlíží s láskou a dopřeje vám pokoje. Nechť požehná vašim dětem a rodině. Aby poznali lásku a štěstí. Vězte, že láska je hluboká. A nechť je stále s vámi. Neměli bychom truchlit... Lulu! No tak. Promiňte. To je dobrý. Je to dobrý klid. Tak jo, v pořádku. Je to dobrý. Radujme se za našeho drahého zesnulého bratra, neboť má za sebou poslední hlídku. A nyní má před sebou poslední misi. Ve jménu Otce, Syna i Ducha Svatého. Amen. Jednotko, připravit zbraně. Vpravo, bok. Nabít slepé náboje. Připravit. Zamířit. Pal. Zamířit. Pal. Zamířit. Pal. Ukončit. Jenom klid, klid. Zastavit palbu. Knoze zbraň. Je to dobrý. Jsi skvělá. Jménem prezidenta Spojených států amerických, armády Spojených států a vděčného národa. Díky. Tak fajn. Pojď, jdeme. Ano, pane. Jo, odvezu ji tam hned zítra ráno. Pak zavolám do Černého vrchlíku. Povím jim, že se ozvete. A kapitáne, děkuju, že tam zavoláte. Jistě. Jo, a ještě jedna věc. Ona je na tom mnohem líp. Jo, je teď úplně jiný pes. Možná, že je na základně někdo, kdo by si ji vzal. Brixi, víš, že nezáleží na nás. Odvez ji tam. Rozuměl jsi? Ano, pane. Hodně štěstí, Brixi. Díky. Jdeme. Pojď, podnikneme nějakou pitomost. Děkuju, pane. Chceš tam jít? Vidíš něco, co bys chtěla?
Jsi volná, běž. Utíkej. Nezastavím tě. Slyšíš mě? Hej. Hej. Běž. Mazej. Běž, no tak. Ne, šup. Nemáš o ničem ani páru. Jsem v cajku. Jsem v pohodě, holka. Neboj se. Jsem dobrý. Tak jo, Luno, pojď. Armáda Spojených států amerických, raketová střelnice White Sands. Průkaz, pane. Jo. Váš průkaz je propadlý. Podle zákona jo, ho musíte zničit. Jo, já vím. Jenom sem vezu psa. Desátníku, Levicovi. Levici! Zaparkujte tady. Jo.
Vy rangeři neznáte telefon? Už se tu peču asi hodinu. Mohlo by to být horší. Mohlo bys fakt makat. Prej to je zabiják, tak jí pořádně nasaď náhubek, jo? No. Žádný strach. Nebudou s ní problémy. Věď, holka. Naposledy, jo? Naposledy. Ještě jednou ti ho nasadím. Hele, je na tom mnohem líp, tak zajisti, ať ji veterinář znovu vyšetří. Dejte jí šanci. Jo, jo, řídí se protokolem. Slyšel jsi mě, zařiď to. Až tu skončíme, tak zavoláš kapitánu Jonesovi. Tak mi to řekl, jo. Co blbneš, poslyš. Snažíš se jí snad nasrát. Tak jo. Budeš v pořádku, jo? Pohni, nemám na to celý den. Jenom ti tohle nasadím. Nandej jim to. Tak jo, jdeme. Klid. Hej, počkej. Ahoj, to nic, dobrý, moje chyba. Měl jsem jí dát vestu. Ve vestě poslouchá na slovo, znáš to, holky a moda. Hned jsem zpátky, tak šup dovnitř. Pane, zapomněl jste průkaz. Víš co, nech si ho. Díky za tvou službu. No a je to. Na co koukáš? Nedělejme z toho. Doják, dobře? Drahá Lulu. Dneska přišly od armády adopční papíry. Riley by byl moc pyšnej. Možná na nás oba. Hele, nemám básnický střevo. Takže přejdu rovnou k věci. Díky. Děkuju, že jsi mi zachránila život. Lulu, vojenský deníček. V českém znění Michal Holán, Kristýna Skružná, Filip Švarc, Anna Tajmrová, Petra Tišnovská, Radovan Vaculík, Tomáš Juřička, Zbyšek Horák, Daniel Voráček, Bohdan Tůma, Martin Zahálka, Bohuslav Kalva a další. Překlad Michaela Šimonková. Zvuk Petr Krušelnický. Mix zvuku Milan Kotalík. Produkce Václav Frouza. Vedoucí produkce Leoš Lanči. Dialogy a režie Ivana Měřičková.
České znění pro SPI International vyrobila akciová společnost Barrandov televizní studio v roce 2022. Feel cold and dark, but nobody wins afraid of losing, and the hard roads are the ones we're choosing. Someday we'll look back and smile and know it was worth every mile. It don't matter to me. Na památku Lulu.